Chtěl bych se na začátku nového roku zamyslet nad jednou vlastností, která myslím, že by se nám do výbavy na cestu novým rokem mohla hodně hodit, a to je odvaha. A začneme negací toho, co je vlastně protikladem k odvaze. Osobně jsem našel tři věci. Rozhodně je to zbabělost. Zbabělý jsem tehdy, když mám strach z toho, co by se mohlo stát, kdybych na tu cestu vešel. Mám strach z toho, že bych mohl udělat chybu, nebo že by mě tam potkalo něco, s čím bych si nevěděl rady, a tak do toho raději nejdu. Zbabělý člověk se sice dívá dopředu, vidí, že by možná bylo dobré něco udělat, ale raději to neudělá. A pod zbabělostí je tady strach. Druhou věcí nebo druhou skutečností, která je negací odvahy, je myslím hazard, riskování. V tom smyslu, že zavřu oči a nějak se rozjedu tedy z kopce a ono to nějak dopadne. Hazardér je člověk, který sice do toho jde, ale takovým způsobem, jak kdyby si nevážil toho, co nese sebou. Když hazarduji třeba s nějakými vztahy, tak to znamená, že nedocenuji toho druhého člověka. Ten svůj vztah s ním žije takovým způsobem, že jak kdyby mi na něm úplně nezáleželo. Zavřu oči a někam se řítím. A třetí skutečností, která myslím, že je v protikladu k odvaze, je lenost. Možná, že bych něco volit měl, ale já to nechám nějak vyhnít. Mám takový zvláštní pocit tím, že se tak nějak vyhnu elegantně té volbě. Jak kdyby se mě to netýkalo. Když sledujeme našeho Boha, tak možná můžeme být překvapeni, že mimo to, že je všemohoucí a všudy přítomný, takže je to Bůh odvážný. A najdeme to právě i v těch třech rovinách. Náš Bůh rozhodně není zbabělý. To by nás nikdy nestvořil. Není úzkostlivý, že by si řekl, tak já raději ty lidi udělám jako loutky bez svobodné vůle. Právě Vánoce, Velikonoce s křížem nás učí, že Bůh šel do obrovského risku, stvořil nás tak, že jsme to mohli pokazit. V mém životě mohu mnoho věcí pokazit a Bůh do tohoto risku jde, není zbabělý. Co když se to náhodou nepovede? On pořád s tím nějak počítá, se vstupuje do toho znovu jako betlémské dítě, jako Ježíš na kříži a jde do toho s velikou odvahou. Když se dívám na svět, na vesmír, na můj život, na naše lidské pokolení, tak to svědčí o tom, že náš Bůh prostě není zbabělý. Má velikou odvahu v tomto smyslu. Také to není hazardér. Nějak nás stvořil a teď zavřel oči a říká si, tak to tedy nevím, kam se ten svět řítí. Do těch katastrof ekologických a covid. A Bůh tak nějak jako divák, který spustil nějakou lavinu, se na to dívá tedy zpovzdálí, jak my se řítíme někam. Ne, právě zase Vánoce, zase kříž, zase Velikonoce svědčí o tom, že Bůh je s námi, že si dobře uvědomuje naši cenu a že protkává ten náš život a podobně to bude v roce 2022, tou svojí přítomností, a takže se neřítíme do tmy, ale že nás tedy nějak provází svým požehnáním. A poslední, Bůh rozhodně není lenoch. No tak si s tím nějak poraďte. Nechám to vyhnít. Lhostejně tak nějak přebývá, ale zároveň tak nějak chladně přebývá v té naší skutečnosti, ne. Bůh nás má rád,
A tomu dává odvahu znovu a znovu vstupovat do našeho života. A myslím, že když se máme Bohu podobat, když nás stvořil ke svému obrazu, tak se mu máme podobat právě také ve vodu, v odvaze. A když stojíme před novým rokem, tak za ní máme prosit, protože to není nic snadného. A máme prosit, aby Bůh léčil i ty tři naše roviny, kde nám třeba ta odvaha chybí. Určitě myslím, že se nás týká zbabělost. Možná se trochu děsím toho, co v tom roce 22 bude. A možná je to i přirozené, protože vidím své tělo, které je třeba nějak nemocné, nebo vidím někoho blízkého, že ho čeká nějaká zkouška. A tak bych nejraději ten svět nějak zmrazil. A právě možná 1. ledna mám prosit, Pane, dej mi odvahu, ať nejsem zbabělý. Ať mám odvahu udělat chyby, nebo jít do cest, kde to nemusí dopadnout dobře. Ať mám víru, že mě i v tom neopustíš. Máme také prosit, abychom byli odvážní a ne hazardéři, tedy lidé, kteří nepřemýšlí, kteří jsou zbrklí, kteří neumí rozlišovat. Opakem hazardu nebo lékem na hazard je umění rozlišování. Tedy toho, že zapojím svůj rozum, vůli, city, umím číst situaci, vidět znamení doby a rozhodnout se. Nedělat to naslepo. A v poslední rovině myslím, že je dobré prosit Boha 1. ledna, aby nás zbavil lenosti a dal nám dar lásky. Abychom nechali nebo nevstoupili do toho nového roku s lhostejností. Jo, nějak to bude. Hlavně, aby to u nás doma bylo dobré. Ale víme, že nějak dotváříme ten svět. Že i ten svůj střípeček tam mám dát s velkou odvahou a s láskou vůči druhým. A tak prosím, ať v těch našich modlitbách při této mši svaté i vůbec 1. ledna nechybí prosba o odvahu. Prosba o to, abychom nebyli zbabělci, abychom nebyli hazardéři, abychom nebyli lenoši, abychom měli odvahu vycházet druhým, abychom měli odvahu vstupovat na nejisté cesty, abychom se nebáli chyb, abychom uměli rozlišovat, abychom uměli milovat. Každý jsme trochu v jiné etapě. Jsou tu úplně ty nejmladší i nejstarší. Myslím, že odvaha je něco, co nás vlastně docela spojuje. Možná máme tento rok před maturitou, před nějakou velkou zkouškou, odchodem do důchodu. Možná mám před sebou nějakou velikou operaci. Možná jsem ve svém stáří. Mít odvahu. Prožít ten svůj život tvořivě. Cítit, že do něj vstupuje Pán. Nejenom ho nějak přečkat, ale prožít ho a spolu vytvářet.